Zapinam kamerę. Ještě dnes to žádný věcí jenom nevolá, ale oni vypadá situace na místě, vám to jenom hlídalo za vás na ženské, jo? Dobrý, je tu už další hlídka? Ahoj. Ty jsi sama? Já jsem ji nějak jako upěknul, abych nezala z toho okna, takže je teďka někde v tom pokoji. Slyšíš mě pořád? Dobře, budu se mnou. Jo, dobře, díky. Vládě, slyšel jsem ho, Michale? Jo. Půjdu vám jako... Slyšíš mě pořád? Dobře, půjď tady se mnou. Holčička je zatím normálně spokojí, není holky. Ahoj. Jak se jmenuješ? A kolik máš roku? Tak to je asi 3, že? Mhm. Maminka je kde? Nevíš? A doma není teda, že? Do obchodu? Je. Od zámka tě. A ty jsi spinkala? Aha, ty se probudila, že? A mamka doma není. Tak mamka za chvilku přijde a my tady budeme s tebou, jo? Budeš si povídat se strejdou? Mhm. Jo, ty jo. A ty jsi statečná holka, čověče. No. A ty jsi spinkala a probudila jsi se teďka, že? Mhm. Ne, neboj se, mamka se za chviličku... Mamka se vrátí. Ona měla strach, víš, aby si neodešla někde ven. Ale... No tak ona má klíče u sebe, ona tady nemohla nechat, víš, bo by tam nějaký zloděj mohl vlézt, víš. Ne, to nechej, maminka přijde za chvilku, to nemusíš hledat. Strejda je tady s tebou, neboj se. Já jsem strejda Míša. Jak ten medvěd. Brum, brum. Na jaké pohádky se nejradši díváš? Na popelky.